Zdraví vás Maldru dalšího let's play na hru Assassin's Creed. V předešlém díle jsme zachránili tuhletu slečnu a dostali jsme se do cechu zlodějů v Benátkách. A máme zde splnit nějaké úkoly, aby tento odboj mohl opět povstat. Takže nebudeme dále zdržovat a vrhneme se na to. Půjdeme asi prvně do dveří. Tady za fešákem. Ah, Ezio. I was hoping you might return. I want your advice on something. Of course. Tell me what troubles you. Emilio has turned some of my own men against me. Bribery and blackmail, is it? Yes. And we cannot strike until the traitors are dealt with. They're still somewhere in this district, keeping tabs on us and reporting back to Emilio. Not for much longer, they're not. Úklid domů. Identifikujte a zabijte vlastizrádné zloděje. Máme zde přístupovou databázi pro Antonia, takže si trošku počtěte. Výborně. A jdeme na to. Takže první cíl máme hnedka někde tady vlevo. Pravděpodobně asi bude někde na těch lodích, nebo na té lodi. Skrývat se u strážných. Ano, výborně, takže první cíl bychom měli. A on nám zdrhá, chlapec. Tak, a je to. Utopil se nám. To jsem chtěl tak nějak docílit a nedařilo se, ajajaj. Stráži nás pronásledují, nechápu proč. Asi jsem byl ještě v hledání, když jsem zdrhal od té lodi. No, jde. Aspoň nějaké vrhací nožíky z toho máme. No. Mrkne na mapu, který cíl je blíž, aby jsme nějak nezabíhali, takže ten vpravo. Takže zahnem doprava. Tak, fešáku, kde pak seš? Budeš někde na střechách, ne? A nebo dobře hlídanej. Bych řekl, že je na střeše. Já bych řekl, že bude někde tady. Ano. Takže nakonec honíčka se nekonala. Byli jsme tak rychlí, že si náš cíl ani nevšiml, co se stalo. Ale jenom rychle uteču. Po střechách je to fajn, rychlejší, ale krapet náročnější, protože těch lučišníků už je tady fakt jako hromada. Wow, dobře se schytil, frajere, dobře se schytil. Hlavně nesmíme moc vybuřovat. Jo, tady bude fešák někde. Teď bychom je mohli sejmout oba dva. A je to. Ani to nebolilo. Úklid domu je hotový. Máme zametíno. No co pak ty tady nacvičuješ? No jako ochránka si selhal.
Smůla šmejde. I can't die. Don't kill me, I beg you. Takže první pochůzku máme hotovou. Pak by tu měla být další. Tady je ještě jedna, ale já se bojím, abych nespustil nějakou víc hlavní dějovou linku, ale tak nemusí to nutně znamenat. Nevím, kde to bylo, to je fuk. Chtěl jsem strhnout plakát. Přece jenom známost máme téměř na 50%, což nás ale nemusí trápit. A zajdem za Leonardem, nějakou stránku kodexu jsme tady přece jenom měli. Leonardo! Ezio, so good to see you. How can I help you? Haha, you found another one! How exciting! Yes, we just switch these two lines and then shuffle them left. Done. Výborně, dvě stránky máme dešifrovány. No a chlapec po nás bude chtít pomoct, ale zdá se, že je na střeše. Tak se tam za ním vypravíme. Jo, už jsem to tam myslím zahlídl, jak to tam svítilo. Ano, tady nahoře přesně. Tak co pak chceš? Ben trovato, Hugo. What's the trouble? You and Rosa managed to escape from Seta. But the others were not so lucky. Emilio's captured them and now they await execution. Do you know where they're being held? I know they're still in the district, but beyond that, no. You'll have to look for them. I'll have your brothers back here in no time. Útěk z vězení. Osvoboďte od Emilia zajaté zloděje. To by našemu povstání mohlo velmi pomoci, kdyby se jí vrátili původní síly. Tak, dobrá. Ještě se tam mrkneme. Tady je to celkem šuma, kde začneme, ale tak frkneme to pěkně zleva. Už se nám, koukám, pěkně setmělo. Nebo se nám stmívá. To je asi západ, no to je celkem jedno. Každopádně prostě operujeme v noci. Nebo budeme operovat v noci. No a o to větší sranda to bude, že osvobozovat budeme samozřejmě ze zakázané oblasti. Takže tady máme vězně, tady je jeden strážný. Tamhle jsou tři, tady máme nějaké pochůzkáře. Tady máme plakát. Ještě se podíváme, kam ti pochůzkáři půjdou. Jo, ty jdou jenom někam do kša. Takže my v podstatě si úplně v klidu slezeme tady. Emilio says it seeks unity, but all he really wants is control. Cannot continue. The people won't allow it. Tak jsme si vyslechli nespokojený dav. No, čtyři kousky. Jo, ještě máme eskortovat, no to je hezký. Tak fajn. Ze zakázané oblasti. Naživu musí zůstat alespoň jeden spojenec ze čtyř. Takže ono to není jenom tak. Sice začíná, ale jo, ale máme dovíst sem. Zase. K tomu fešákovi, no. Který je mimo jiné celkem blízko Leonarda. Zatím nás nikdo ani nenapadl. Já doufám, že tomu tak zůstane. A teďka doufám, že chlapci polezou za mnou. Ale měli by. Tak co, jdete? Jdou.
To je dobře. Stay close. Výborně. Takže první várka je hotová. Teď bych to viděl asi tady na tu vpravo. Chtěl by to po cestě nějaký plagátek, určitě bych se nezlobil. O, holuby. Tak, čekneme situaci. Máme zde seno. A stráže. Nečekaně. No, ledva bychom mohli zlikvidovat. Co tam do nich píkáš? Listen to them squeal. It's no wonder their master hides. Where is Emilio? I'd like to be rid of this trash. No, myslím, že ta chátra se brzy zbaví vás. Tak, prvně tady asi potřískáme. Protože pokud mají nějaký takový fešáci přežít, tak je zapotřebí, aby zůstali v kleci. Tak, zkusíme ho chytnout, to nepomůže. To ale můžeme chytnout, krásně podříznout, to je nádhera. No a ty nám nikam neutečeš. No, kopíníci nejsou tak hbití. Takže tady vidíte, jak na kopíníka. No jo, máme tu další práci, OK. To jsou jen obyčejní zmetci, takže to jako bude pohoda, až tady na toho jednoho. Ti se nenechají chytnout, no, ti jsou přece jenom trošičku odolnější. A teď ho sejmu. Jak mu zbydou už jen tři životy, tak je prostě jasný. Nějaký ho prohledáme. O, heleme se, jed plus jedna. No, my jsme vlastně kupovali opasek, nebo já jsem kupoval opasek, stavoval jsem se opět v naší vile, byl jsem tam vybrat truhlici a... u Krejčího byly dostupné nové vaky, konkrétně jenom jeden na jedy. Tak, stráží jsme se zbavili, takže by neměl být žádný problém eskortovat všechny čtyři. Wow, to vypadalo na strážního. A naštěstí celkem v pohodě. No, tady máme plagátek. Ježíš, my jsme ale veřejně známí, sakryš. My jsme ale maximálně známí. Takže aby jsme se toho zbavili, to je právě ta nevýhoda, to jsem ještě neříkal, že pokud se stane to, že jste takhle maximálně známí, musíte srazit tu známost úplně až na nulu. Proto se vyplatí dělat to průběžně, pokud máte tři čtvrtě srazit to, protože stále jste v anonymitě. Takhle i když vám tady bude svítit čtvrtka, tak po vás půjdou, takže nejlépe by bylo tady sejmout nějakého toho fešáka, který mi srazí skoro až 75%, že toho teď nenajdu, protože jsem sám. Pod 75%. Dobrá, dobrá. No nic, nějak to budeme muset doválet. Ještě teda tady na balkoně zdá se by měl být další plagát. Ještě teda teorii vyzkoušíme, no ne, moc nevyzkoušíme, ale... Protože tihleti fešáci po nás jdou vždycky.
chytl se na poslední chvíli výborně. No jo, za chvilku už půjdu dolů. Máme zachraňovat své bratry. No, možná to nejsou naši, nebo moji bratři. A... Tak. Čekat, kde to jsme? Zkusíme to tadma. Ale jo, vykoupem se. A nebo ne. Ah, tady je taková škoda. Já se tam za ním nedostanu. Ono by vůbec nevadilo, kdyby se rozhodli tady po tom mostě. Že bychom ho tady trošku pošimrali asasinským ostřím. Bohužel máme smůlu. Boho, tu mělo být co? Každopádně nevadí. Tady těch se taky zbavíme. Nikam nepůjdete, kluci. Nikam nepůjdete. A ještě bych to viděl na tuhle hlídku. Tak, nádhera. Au. Dal mi palicou, neřád. Nikam nepůjdeš. Žádné zdrhání. No, teď to bude trošku těžší, protože... Tak jako minule už jsme známí. A to jako maximálně, takže veškeré stráže, které potkáme, budeme muset pobít. No, a ta čtyřka je trošku větší. Než to bylo u těch předchozích dvou, no to jde skoro na stejno, ale musíme dobře volit ulice a ta léta je zrovna celkem špatně. Jelikož nemáme tam tu rozhlednu odkrytou, což se nám nepovedlo předtím, tak budeme muset volit trošku obezřetnější cesty. No, tady máme pochůzkáře. Kluci to berou asi vrchem. Což mě tak nějak netrápí. Ajajajajaj. Těžké podezření. No v podstatě pokud neodhalí mě, tak by snad neměli jít ani po nich, jo, takže... Je, borec s bočičkem. Kde? Rychle. Asasinské ostří. Naživu musí zůstat alespoň jeden ze dvou. Ajaj, tak dva to asi odnesli. Tady máme pouze mást. Tak, a už nejsme známí. Už jsme inkognito. A to je fajn. To, že tam dva někde zařvali, no tak za to už nemůžu. Naštěstí tu zatím ve dvojce nejsou jakoby takové ty body, když nesplníte. I didn't expect you to succeed so quickly. I aim to please. I'll let Antonio know about our progress. Come find me later. I've got another job for you. What sort of job? Meet me near the docks and I'll explain. Molto bene. Nejsou zde takové body, nebo spíš podbody u hlavní mise, kdy vám to třeba řekne osvobodte rukojmí a podbod máte, všichni musí zůstat naživu. A pokud jeden z nich zemře, jo, je to příklad prostě jenom, tak vzpomínka není plně synchronizovaná, jenom třeba z 80%. A pokud chcete 100%, tak tu misi musíte splnit opravdu se všemi body, i těmi podbody. Ale to bych předbíhal, to zde ještě mít nebudeme. Takže co dále? Dál bych to viděl na návrat. A
Koukám, celkem šťastný návrat, protože jsme našli pírko. Tak, ještě se mrkneme, jak daleko to máme. Tady máme začátek vzpomínky. No, je to nejkratší, tak se aspoň vykoupem, no, co se dá dělat. Nevím, proč tady toho nedali víc, je tady jenom jeden. Ale pořád lepší jak nic. Tady už naštěstí loďku máme. Co to bylo? Rescuing my brothers was more than just an act of charity, Ezio. The men you freed will play a vital role in the weeks to come. Just ask for their help and they'll join you. And once I have my little band of thieves? Send them towards a group of guards and they'll create a distraction. Opening the way for me. Exactly. Saves me from having to bloody my sword. I like it. Exactly. Now I'll tell you what to do with them. Antonio's plan calls for a bit of deception. We're to imitate his archers, which means we'll need the armor that they wear. A shipment of the stuff has just been loaded into chests and now awaits delivery to Seta. Loot the chests and retrieve the outfits. When that's finished, I'll need you to fetch me a boat as well and bring it back here. We'll use it to move our men into the palazzo undetected. Consider it done. Šaty dělají člověka, vykrajete truhlice se zbrojí Emiliových stráží a pak ukradněte člun a doveste ho k Hugovi. Úkoly začínají být čím dál zajímavější. Tak tedy dobrá. Kudy se vydáme? Vidíme mapu. Takže doprava, protože první truhlice je někde zde. Kousíček od naší základny. Si ani nebudou vědět, že jsem tady byl, alespoň doufám. Tak, super. Máme se, tamhle je pírečko. Tamhle je pírečko, výborně, takže si tam ještě zaběhneme. Než se vydáme někam... Někam dále. No, tak toho jsem se bál, ale tak nevadí. K tomu pírku se dostaneme úplně jednoduše tudy. Další truhlice je kousíček ode mě. No, ale pak musím ještě štípnout ten člun, že jo? Což nechápu, protože v jednom jsme přijeli, nebo oni přijeli, když jsem zachraňoval slečinku, když je na prostřelenou nohu. Jo, tak tady už to bude horší. Tady už to bude horší. Ovšem, jak se to veme, máme zde také kouřové bomby, že jo? A ještě bychom mohli zvládnout tohle. Ani nevěděli, co se stalo. Co se týče Benátek, tak se mi tady určitě líbí ten soundtrack, co tu hraje. Ve Florenci byl též pěkný. Strhneme si plakát. Chlapci tady po nás trošku vejraj, doufám, že to nebude dělat problémy žádné.
Tady asi žádné pírko nebude. No, jsme mohli zůstat dole, protože koukám, že tady máme poslední truhlicu. Tak jak to provést? Viděl bych to asi tadma. Ano. Jestli to pofachá. Tak tady máme dveře. Nevadí. Jo, oni zase stráží takhle, OK. Tak co kluci, kudy půjdete? Počkám, až zdrhnou, pač. Jo, tady máme ještě další. Nevadí, risknem to. Ukradnem. A zdrhnem. Mohl bys zdrhat rychleji. Tak, výborně. Jediné, co už nám zbývá, je ten člun. A ten se nachází někde zde. No, vida, strážných je tu dost. Zkusíme se potopit. Tak, počkáme si, až přijde ke mně. O, tak tohle by musel... Ajajajajaj. Chlapec ani nemrknul. Tak co bude? Co bude? Oh, jak jsem to dostal dozad. Ne, dozad ne, do ruky jenom. Tak a je to. Někdy je lepší se s tím vypořádat takhle pozdým. Ale no tak, mohl bys jako skočit na tu loď. Správně, teďka chytnem kormidlo. A zdrhnem. Koukám, to je trošku luxusní bárka. Takový sedačky tam. Tam se určitě měl dopravovat nějakej... Vašnosta. Měl Kormfort při plavbě. Tak, máme zmizet z člunu a přenechat ho zlodějům. No, a to se udělá jak? Molto bene, Ezio. This is exactly what we needed. I'll let Antonio know you finished the job. No to si píš, že to vyhlásíš. 2500, šaty dělají člověka. A už nám zbývá, myslím, poslední pochůzka, alespoň prozatím. Nám tady svítí vykřičník. To je, myslím, pro tu slečinku, kterou jsme zachránili. Copak pro nás máš? Hello, Rosa. You seem to be healing well. How are you finding Venezia? It has its charms, but how do you deal with the smell? Che schifo. So? What brings you to me? I was hoping you could help me with something. And that would be? I want to learn to climb the way you do. Oh. Va bene, I can do that. Well, I can't, but Franco can.
Franco, move il culo. Show Ezio how to reach the top of that scaffolding. Begin in a hanging position. Then jump to the ledge above you. As you reach it, grab it with your hand and pull yourself up. There. See how it works? I think so. Only one way to find out. Try for yourself. Tak přesně toto jsem potřeboval, abych se dostal na tu věž u té katedrály, jak tam bylo to doupě templářů, přesně tohleto. Díky tomuhle skillu se tam už konečně dostanem. Takže opice vidí, opice dělá. Naučte se rozinu techniku šplhu s výskokem. Přijmout, samozřejmě. Takže v nápadném režimu proveďte šplh s výskokem tak, že podržíte šipku nahoru, ano, nahoře a stiskněte mezerník. Zachytíte se podržením shiftu. Jump, Ezio. Jo, protože když to neuděláte s tím shiftem, tak jednoduše spadnete. Jo, ale my jsme měli tady doprava. Je to easy. A jsme tu. So, how did I do? I've seen better. You wound me with your cruel, cruel words. All right, smargiasso. Let's put your skills to the test. I'm all ears. Meet me in front of the Frari. Takže další část synchronizována a tady máme někde pokládek. Už nám to tady pěkně cinká. No a když už teda konečně víme, jak se máme dostat na tu zapeklitou věž. No a když už teda běžíme kolem. Tak si sebereme i tento pokládeček. No a když už teda víme, jak na to, tak vylezeme na tu věž a synchronizujeme rozhlednu. Podíváme se na mapu, jestli náhodou, zároveň tam není i úkol, jakože tam úkol je, což je paráda. Zaplácneme dvě mouchy jednou ranou, ale koukám, že Tadma se tam moc nedostaneme. K pokladu ano. Ten je tady zašitej opravdu krásně. Ale no tak. Pustil jsem to moc brzo. No, koupelné. Viděl bych to na okliku, které ještě ani nevím, protože nejde vidět. Tady se ani nemáme čeho chytit, ale koukám, že už to funguje úplně perfektně. Koukám, že to, nevím, jestli je to rychlejší. Možná krapet, ale jenom krapet. Tak a tady máme to, co potřebujeme. Tu slavnou katedrálu. Tak. Tu muset odstranit jednoho záškodníka. A kudy k té věži? Tak a to je vončo, to je přesně vončo. A hop, hovida. Ani to nebolelo. No ale bude nás bolet, až nás trefí tamhle ten fešák.
tady asi pírko nebude žádné. Takže to neprošvihnem. Nic tu nevidím. Super. Fešandou jsme měli asi začít. A tak ono je to jedno. Naučili bychom se to taky tak. Tak se podíváme pěkně na mapku. No, nádhera. Nádhera, tak to má být. Tak se mi to líbí. Takže označíme si další úkol. A hnedka se tam vydáme, ať trošku pokročíme v příběhu. Climbing a bit of scaffolding is all well and good. But let's see how you do out in the open. On top of that tower then? Tornu frau Nati. O, pane bože, to nemyslíš vážně. To nemyslíš vážně, teď jsem tam byl. Haha, no tak ono to tak asi bylo schválně, no. Jesus Christ, to tak asi bylo schválně, no, že vás tam prostě zavede úkol, vy si to synchronizujete, pěkně si skočíte dolů. No, já jsem se tam teď pachtil a... Dobrá, takže máme 5 minut na to, aby jsme se dostali tamhle na tu věž. Super. Celý žhavej líst tam asi po 6. Dobrá, tady ma to nepůjde. Koukám, máme tady fešáka. Ten ani nevěděl, co se děje. Tak, upaluj, to je ončo. Funguje to úplně nádherně. Tak. Tak tady to asi nepůjde. Dostaňte se do spodní části věže. To má být jako co? Asi skok dolů, zdá se. Pak jsem viděl, jak tady svítí děvčica. Co? Looks like you've learned all I have to teach you. I'll let Antonio know of your progress. Finish your other tasks. We're almost there. Tak, mílovými kroky. Teď je otázka, kde je ta lebedna. Bude někde šikovně schovaná. A nebo je tady někde nahoře. Ne, tak tohle nepůjde. Už zešedla, to je špatný. Já už vím, kde bude. Dobrá, to bychom teda měli. Vypadneme odtud. Ještě mrkneme za malířem, jestli tady nemá nějaké obrazy navíc, mapy pokladů taky ne. A úkol máme zde. Ale prdím na něj. Stejně by mi dal jenom 1500 a to už mě vážně nevytrhne. Ze začátku se vám to opravdu vyplatí, ale... abyste si jako vylepšili vilu, ale když už vila sype takový množství peněz. Chlapec chce utíct? Myslím, že ne. Tak a zde máme 3 poklady. Zdá se, že 2 uvnitř. A jeden bude nejspíš někde na střeše. A tohle jsou zlaté, ty dávají dost. 1000 florinů. Tady očekávám to samé.
A v truhlici ve Vile už máme 24800. Nádhera. Prej, oh shit. Jo, takže tady je na balkóně, řekl bych. Tak ne, malá zrada. Na dvorečku. Na dvorečku na písečku. Tak. Co děláš, blbče? Padej nahoru. Takže dost hraní s pokladama. Vezmeme to rovnou k úkolu. Zjistíme, co je potřeba. Doufám, že to nebude nějakej extra dlouhej. Vyzkoušíme, uvidíme. Všechno jde. Spolupracujte s Antoniem a jeho zloději a porazte Emilia. Please enter. Nemám s tím problém. Your good work has restored us to our former strength, Ezio. We are ready to strike. Just tell me what needs to be done, and I'll see that it is. You'll approach from above under the cover of night. Emilio has posted archers around the palazzo. Kill them, but do so quietly. As they fall, my men shall replace them. What about the guards? When you finish with the archers, we'll regroup in front of this building here and discuss next steps. Nessun problema. I'll take care of the archers and return to you. Then it's settled. In bocca al lupo. Ah, tak teď jsem nestihl zase akci. Budeme to nějak zdržovat a vrhneme se rovnou na věc. Máme zabít 5 lučišníků. Tenhle mezi ně nepatří. Nicméně to, že mě odhalil, já jsem ho nesejmul tak pěkně, mě přidává. Přidává na známosti, což je nepříjemné, protože řekl bych, že až skončím s touhle misí, tak budu zase opět veřejně známý. A to jako hodně veřejně. Mhm, dobře ty. Tak tohle bylo málem. Asi půjdeme radši pěkně pěšky. Bude to asi úplně nejlepší způsob. Tak, výborně. Takže tady někde budeme mít prvního fešáka. Máme to udělat potichu. To je celkem nepříjemné. Pač ty lučišníci jsou hodně, ale hodně nevyspytatelní. Šel bych po něm, teď, krásně, ale... nemůžu. Pač by mě fešák viděl. Tohle je taky tak jako vohubu. Tak. Výborně. První je dole.
Na druhýho si počkáme. Wow, to bylo těsné. Tak, co ty fešáku? Tak, výborně. Tiše jsme zabili tři kousky. Ou, ou, ou. Ou, ou. Ty ses mi ale nebezpečně otáčel. Pojď, pojď. Pojď k taťůdovi. To je on čo. Tamten se zrovna nekouká, což je příhodné. Paráda. Nakonec se nám to povedlo a máme se setkat s Antoniem. Antonio je kde? Oh. Sakra. Everything is going according to plan. As we speak, my men are replacing the archers you've removed. The way to the palazzo is clear now. But not the building itself. Emilio's guards still patrol its border. Use my men. They can distract the guards. Save you from having to fight. And when it comes time to storm the place, remember what I've taught you. Seek out though, Ezio. We await word of your success. Zabijte Emilia, bababar, co si. Tak, výborně, známost minus 75%. To jsem potřeboval, proto jsem říkal sakra, protože jsem uviděl na mapě a ona se spustila zrovna scénka. Tady si ještě strhneme plagátek, což je úplně luxus. No a tady máme ty strážný teda. Fajn. Teda uděláme žbluň. Sebereme pokládek. Potřebuji najmout cápky. Jdem busy. No, tohle nebylo moc pěkný. Pač jsem se dostal do docela svízelné situace, kdy mě tíhleti můžou zahlídnout. Výborně. Zatím se nám daří. Potřebujeme se sice dostat na druhou stranu, ale tady dole riskovat stráže nemůžeme. Takže to vememe pěkně vrchem. Your little house of cards is crumbling, Emilio. A minor setback. It will be dealt with. The
This povero scemo Antonio and his thieves. Never mind then. It's the assassin you should be worried about. Why? Is he in Venezia? He's been here for weeks. How could you be so blind? Unlike you, I have been busy. Someone had to provide the weapons to our brothers in Firenze. Yes. And we also went with that. Down or I here shoot! What is it you want now? Maestro has called me. 3 days from now, Santo Stefano. Very well. I'll be there. Assuming you... Eccolo! If you want... There he is! I find a less conspicuous place to wait. Seta is a target. Seta is a fortress. If you say so. Goodbye, Emilio. Just so. What if he's right? You, call for my boat. It should be close. When it arrives, load those crates and prepare to sail. I'll be right back. If Carlos speaks true, I must find a place to hide, just until the meeting. Then we deal with the assassin. He must be working with Antonio. That means the attacks. No, I've worked too hard for this. To je špatný, chlapec nám chce zdrhnout na člunu, což se mně vůbec nelíbí. Zatím se postaráme o lučišníky. Ale to nechci, potřebuji vrhací nože. Tak, paráda. So some must leave. It is the price of progress. Why must the assassins always interfere? Like Giovanni. A seš tam, frajere. Do not be afraid. I feel no fear, assassin. Only regret. I sought unity. Stability. Order. At too great a cost. Progress demands sacrifice. Non trova alcuna gioia in questo, ma non c'è altro modo. Requiescat in pace. Takže když se teda podíváme, zabijte Emilie Barbariga dřív, než se mu podaří uniknout. Tak tu máme konspirátory a možná jsme se ani nepodívali na videjko o něm. A myslím, že tohle byl on, Emilio Barbarigo. Jo. Ale ještě ho nemáme označeného jako mrtvého. Chlapci nám pomohli, super. Sorry, I couldn't resist. Come, let's open the gate for Antonio. Fashionda už je zotavená. By Ezio mohl přeříznout. Setta's fallen and Emilio is no more. All thanks to you, Ezio. Go! Tear down Emilio's banners. Return what he has stolen from the people. Tell me, Ezio. How can I repay you for your service? Money's always nice. Easy enough. What else? Emilio is meeting with a man named Carlo. He looked to be a government official. Do you know him? Carlo Grimaldi. He sits on the Council of Ten. Why do you ask? What are you up to? I have a meeting to attend. Všechno jde. To je pravda. Takže 7. sekvence byla dokončena.
Právě se nám zde vykreslí Benátky těsně po událostech. Osídli jsme se tady zde někde na věži. A když už jsme u toho, tak tady na té památce dole bychom měli najít nějaký symbol. Nepletuli se, ale ten najdeme až v příštím díle, protože v tomto už budeme končit. Pokud se vám videjko líbilo, dejte like, dejte odběr mému kanálu a budu se těšit u dalšího. Mějte se.